přivítal jménem ředitelství silnic a dálnic, jenž je investorem této stavby, a dovolte, abych jako prvního k mikrofonu požádal pana ministra dopravy. Krásné dopoledne, dnešek určitě důležitý den pro Karvinou, které se dnešním dnem uleví, ale pochopitelně pro celý region. Chci poděkovat všem, kteří na tom díle mají levý podíl. Jednak svým předchůdcům v roli ministrů dopravy a pak především těm, kteří se od prvopočátku na tom významně podíleli, kolegům z ředitelství silnic a dálnic z Ostravy a pochopitelně projektantům a taky všem úředníkům, kteří tu stavbu povolovali a konečně v poslední míli těm, kteří ji budovali v uplynulém období. Ta stavba, tak jako většina obchvatových komunikací, má svůj vlastní příběh, provázený celou řadou komplikací, kdy i to zdržení půlroční bohužel vyvolala komplikace spojená se sedáním těch náspů a pochopitelně také s samotným začátkem stavby. Nicméně dnešek už znamená důležité otevření pro stavbu, která je v mnoha směrech unikátní. Tak pevně doufám, že obchvat Karviné, stavba v délce 3 kilometry s investicí přesahující 1 miliardu korun bude mít přesně tenhle efekt a bude další důležitou dobrou zprávou pro celý region. Děkuji za slovo panu ministru dopravy. Dámy a pánové, požádám pana generálního ředitele ředitelství silnic a dálnic. Krásné ráno, zde na úplném východu naší republiky. Pan ministr zde mluvil, že ta cesta nebo ta komunikace povede do ráje, který zde má na programu Moravskoslezský kraj. Za nás, za ředitelství silnic a dálnic, konstatovat, že my se snažíme ten ráj zde vytvořit. Stavíme opravdu vehementně těch investic, které jsme investovali prostřednictvím státního fondu dopravní infrastruktury do našich staveb, je obrovské množství a dneska a toto horké léto budeme vidět ty výsledky. Dnes provozňujeme velmi důležitý obchvat Karviné, kde se ulehčí samozřejmě celému městu. Jsou to všechno stavby velmi důležité pro celý tento region, pro celou dopravu, že ta doprava, která zde jezdí a projíždí těmi zastavenými území města obcí, je obrovská. Je to opravdu velký tranzit, je to opravdu obrovské množství vozidel, zejména ty kamionové, díky tomu, jaká ta oblast je průmyslová, která zatěžuje místní občany. A právě výstava těchto obchvatů, těchto komunikací je velmi důležitá. Jsem strašně rád, že se nám tady daří takto stavět a že takto investovat a za to patří obrovské poděkování samozřejmě mým kolegům ze správy Ostrava, všem, kteří se na tom podílí pod vedením pana ředitele Opěly, protože odvádí tady obrovské množství práce za to, aby zde se mohli občané svést po takových nových krásných komunikacích. A proto patří všem poděkování, že se to povedlo od zhotovitele přes všechny projektanty, technické dozory, ale samozřejmě i samosprávu. A na závěr poděkování všem občanům nejen města Karviné a okolí, ale Moravskoslezského kraje za trpělivost s našimi stavbami, protože stavby přináší svá úskalí, ale věřte, že ten výsledek stojí za to. Takže krásný den a užijte si tento krásný obchvat a hlavně na něm se stává co nejméně dopravních nehod. Děkuji. Děkuji panu generálnímu řediteli, dámy a pánové. O významu té stavby není vůbec třeba diskutovat, sleduje ji i jeden z nejvyšších ústavních činitelů republiky. Dovolte, abych pozval k mikrofonu pana místopředsedu Poslanecké sněmovny. Vážený pane ministře, vážený pane řediteli, milí hosté, já jsem hrozně rád, že tady mohu být. Jedna paní poslankyně milá se mě ptala, co se mi líbí na Ostravě nejvíc, nebo na Ostravsku, nebo na Moravskoslezském kraji. Já jsem řekl ta duše, protože na první pohled ti lidé jsou trošku odtažití a když je poznáte, tak zjistíte, že to jsou nejmilejší lidé, takže si jezdím hrozně rád. Ale teď k té stavbě. Vzpomínám si, když jsem končil jako ministr dopravy, že nám někteří dokonce i trošku vyčítali, že jsme to s těmi investicemi přehřáli. Je pravda, že jsme to navýšení udělali obrovské z nějakých 87 miliard korun za ty poslední 2 roky na skoro 130 miliard korun. Že jsme rozjeli neuvěřitelné množství staveb. Když jsem teď jel autem, tak jsem si to radši zopakoval. Bylo to 180 km nových dálnic, které se zahájily, asi 90 km silnic prvních třídy, včetně desítek obchvatů, včetně tohoto, na který se čekalo, nepletuli se, více jak 30 let. Takže moc krát děkuji za pozvání a přeji se vám všem daří. Děkuji panu místopředsedovi, dámy a pánové. Dovolte, abych pozval k mikrofonu pana hejtmana Moravskoslezského kraje. Krásný dobrý den, dámy a pánové. Já jsem také poctěn, že zde můžu stát a
být součástí toho důležitého dne, a to je otevření obchvatu u vás v Karviné. Je to důležitý milník pro obyvatele města, protože se městu odlehčí dopravě a samozřejmě přizpůsobí to také to, aby lidé, kteří jedou do Polska na Český Těšín, měli tu cestu komfortnější, protože nebude podél cesty mnoho křižovatek, nebudou tam přechody a vlastně ta silnice bude v rámci dopravy plynulá. Já bych si přál, abyste si všichni tuhle slavu užili. Přál bych řidičům, aby jezdili bez nehod, protože to je to nejdůležitější, naše lidské zdraví. Mějte se krásně. Děkuji panu hejtmanovi. Dámy a pánové, trochu si tvrdit, že dosud jsme slyšeli o tom, jaká je ta stavba spíš zvenku. Teď máme skvělou příležitost poslechnout si, doufám, jaká ta stavba je prima zevnitř. To znamená, dovolte, abych dal slovo těm, kteřím tady žijí. Že ta stavba nebyla jednoduchá, ta příprava té stavby byla hrozně náročná, byla dlouhá, ale podařilo se. Nám v centru města v současné době projíždí zhruba 10 000 automobilů, čímž dojde k výraznému poklesu a věřím tomu, že dojde k výraznému zkvalitnění života v centru města našich obyvatel. Jsem za to hrozně rád a ještě jednou všem za to moc děkujeme. Díky. Děkuji panu primátorovi, dámy a pánové, vždycky na každé stavbě, jak už začínáme, vždycky dáváme slovo tomu, kdo bude stavět, nebo v tomto případě stavěl. Zde je to společnost Skanska, už byla 2x, 3x zmíněna a je to dobře, protože stavba je opravdu velmi pěkná. Dovolte, abych mikrofon požádal pana ředitele závodu Inženýrské stavitelství Morava, společnosti Skanska. Dobré dopoledne, dámy a pánové, pane ministře, pane generální řediteli, pane hejtmane, pane místopředsedo, pane primátore. Jsem velice rád, potěšen, že se mohu jako... Omlouvám se, nebudu moc zdržovat, jsem velice rád, že se jako zástupce zhotovitele firmy Skanska mohl zúčastnit tohoto slavnostního zprovoznění stavby 1/67 obchvatu Karviné, která je významná jak pro tento region, ale byla i významná i pro firmu Skanska. Díky a přeji všem krásný den. Pojďme, budeme stříhat slavnostní pásku. Signovány touto stavbou, dovolte, abych k slavnostnímu přestřížení požádal a zároveň přivítal na této slavnostní akci i paní poslankyni Golasovskou za KDU, i pana poslance Janudu za ODS, paní poslankyni Šebelovou za STAN, stejně tak jako náměstkyni Kozel.